Já nevím, jestli mi to na vás všechny vyzbyde, jo. Schovej si to, prosím tě, Tomáši. Bude se zvracet. Ale Ládisku, byl to zubot nedá 5 kilo? Za co? Tady Čornok si potřebuje zapíchat, se nedají, podívej ty vole. Na co jinýho? To potřebuje ty vole. A má moje posvěcení. A mám domino. Jako jo? Taky zavolejte. Ne, nebyl, ale můžu ti to udělat ještě jednou. No tak ty jsi mě chytnul za koule, tak co mám dělat? Mám se smát. Ty jsi mě vylekal, vole. Máš si to vychutnat. Ostane se máš ty čuráku. Ty jsi mě vylekal. Ty jsi mi ztratil bundu a teďka ty bude machat, že jsem ho polil. To je pravda, ty jsi mu prý ztratil bundu. To víš, že mi ztratil bundu. A jak jsi ztratil bundu, ne? Ne. My jsme jí dali Černochovi dozadu a od té doby bunda tady není. Bunda z koženky. To pěkně znělo. Tak jedou ty kundy nebo ne? Bunda z koženky, jo. Když zaplatíme, zavoláme. No tak. Tak tady budou... Já klidně zavolám, zaplatíme. Jo? No jo. Jako jsem jediný, kdo mu to zaplatí, nebo? Jo. Ne, právě naopak. A jako jedinej si... Já to doplatím zpětně. Je tady všeobecná Tak ale tak voláme, ne? Ale nevíme kam. Teď má iPhone a ten kokot. Jo, ale on nám ho nepůjčí! Počkej, když mu slíbí, že půjde druhej, tak... Nepůjčí. Musí být první. To je to nejmenší, je. Ne, jako bez prdele, okamžitě. Okamžitě střelbitě. To chce mít opravdu jako spolehlivý číslo. Ale je to pozdě. není to pozdě. Podle mě. Ale to... Nikdo ti